Dobré ráno. Jsme kousek od Chrastavy a vyrážíme do Polska za levnou naftou a levnými nákupy. Máme tady sobotu, přátelé. Zvolili jsme spaní bez kempu. Za chviličku vyrážíme a přesuneme se do nedalekého Polska, tam nějakých 10 kilometrů. Tam se pokusíme udělat nějaký nákup ve smyslu nafty a nějakých levných potravin. A následně se budeme snažit najít nějaké místo na wild camping v Polsku, pač v Polsku je vlastně povoleno nocovat s autem na divoko. V tom Polsku to opravdu policajti neřešejí, takže tam si můžete v klidu na nějakém rozumném místě rozbalit stán. My jsme dneska přespali na takovémhle pěkném místě, který se nachází nedaleko Chrastavy a Hrádku nad Nisou. Tady takovýhle železniční viadukt, kde teda jezdí vlaky a je tady hlavní silnice, takže ač bylo na Basecampu psáno, že to je klidné místo, tak to moc klidné místo zrovna nebylo, ale my jsme se vyspali hezky, oni tady ty auta večer už moc nejezdili. My se dáme snídaní, uděláme si kafíčko a vyrazíme směr Polsko. No a jelikož ještě nemáme ledničku v autě vevnitř, tak máme takovouhle improvizovanou venku v krabici schovanou, takže chladíme potraviny venku vzadu v autě pod kolem v plastové krabici. A jako bonus chceme ještě prozkoumat místo okolo toho povrchového dolu Turou, které je teď tak slavné. Jsme na hraničním přechodu s Polskem, tady vlastně za mnou, co vidíte tu silnici a tu budovu, tak to už je vlastně Polsko. A my se teď jdeme podívat na tady takový zajímavý bod zájmu, to je Trojmezí, to je vlastně místo, kde se střetává česká, německá a polská hranice. Za mnou, takhle vzadu, se nachází Německo, tady jak stojí Nikolka, tak za ní je Polsko a my jsme teď na území České republiky. Takže opravdu tu stojíte na místě, kde se vlastně setkávají hranice třech států. A tady dokonce nějaký zvonek. Hele, co to je? Zajímavý, už se zazvonit. Snad to neznamená, že všem platím panáky. Nikolko, co říkáš na Trojzemí? Moc pěkný. Vláčky, jsme tu. Tak vidíte, Nikolce se to moc nelíbilo, protože je hrozná zima. Neumím říkat, co lidé chtějí slyšet. Byli do Německa, tady se to prostě plete opravdu ve velkým, takže jedeme zpátky. Pač v Německu teda ten covid řeší extrém, tady bychom museli nastoupit do 5-denní karantény, to bychom trávili asi v autě, nevím. Takže teď zase jedeme z Německa do Polska, teď jsme přejeli do Polska a tady odbočíme doleva a vydáme se k tomu dolu Turou, kam míříme. Snad se tam tudy dostaneme tuhle cestou. Zajímavá cestička. Všude ty zákazy tady vylepený, že tam nesmíš, že jo, to je pro ně. Podívej se na to, to je krutý. Jo, to je teda hodně krutý most, co? No tady je fakt jako ošklivý, dívej. Ty bráčky nad tím ten. No, to tady bydlíš fakt omylem asi. Našli jsme tady takovouhle pěknou vyhlídku, no oni Poláci moc dobře vědí, že se není čím chlubit, takže mají to tady opravdu ze všech stran volágrovaný cedulema, že zákaz vstupu. Povinně chráněná oblast, zákaz vstupu nepovoleným osobám. No tady za mnou vidíte ta obrovská oblast. Oni Poláci plánují, že by to časem zatopili, ten důl, aby z toho vznikla taková rekreační oblast. Poláci říkají, že by se to zaplavovalo nějakých 35 let. Experti z Německa tvrdí, že by se to zaplavovalo až 100 let. Tak našli jsme tady takovouhle hezkou vyhlídku, ten důl Turou. Je to teda obrovský.
jsme na místě Benzina, alias Orlen. A Verva, když se tady vyvěsím ten stoján, je za 5,49, což je nějakých 28-29 korun, takže za 29 korun se tady jdu narvat Vervu. To spočítáme přesně, my jsme říkali, že kurz 5,34. Takže 5,34 je 1 zlotý, takže si to spočítáme, kalkulačka. Takže 5,34 krát 5,4, to je blbost, ne? Není. 5,49 krát 5, no prčic, my se to tady úplně, 5,49 krát 5,34 je 29 korun 30 halířů. Za 29 korun 30 halířů já tankuju teď vlastně prémiový palivo. Tak každopádně Verva u nás stojí 37 korun, takže dobrý, jsem spokojený. Tak překročili jsme na chviličku hranice zpátky do České republiky, pač tady mám tip na úžasnou záležitost. Je to nádraží ve Frýdlantu v Čechách, kde jezdila historický úzkokolejka a bohužel ta zanikla a v tuhletu chvíli tady existuje spolek, který se jmenuje Frýdlantské okresní dráhy a ten dává dohromady tu železnici v takovém stavu, aby se po ní v budoucích časech mohlo jezdit. Stačí nad tou silnicí pomalu. Jsme opět v Polsku a vyrážíme se podívat na zámek Cocha. Ano, je to tak. Nikolka říkala, že na kameru nebude nic říkat, takže tohle je maximum, co z ní vytáhnu. Každopádně zámek Cocha se nachází 20 km severně od Frýdlantu v Čechách a že jsme opravdu kousek od českých hranic a uvidíme, co zámek Cocha nabízí. Je to úplně něco jiného, než jsme zvyklí v Čechách. Má to atmosféru jak z Harryho Pottera, bradavice, takže to se nám hrozně moc líbí teda. To jsme vyloženě překvapení. Nikolko, tak já to jdu koštnout, ne? Koštni. Tak schválně. Tak nějaký, jak v té hře Kingdom Come Deliverance. Z těch okýnek je výhled. Nebudou, Polsku pavouci nejsou. To je v pohodě. A tohle to bylo co? Tak další průzkum. Nádvoří. A tamhle jsou ty frajeři evidentně, co nás chtěli odstřelit. Papi, ne, že nás zabijete, jo? My se tak bojíme. Nebojte se. Nebudem se bát, teda. To se nevrátí, pane. Tak ty výstřely, co jste slyšeli, tak to byly tady chlapi evidentně, jo? Že úplně se chodí do respekt, když mají ty šabla takový, sice to jsou fejky, jo? No to teda ne. Hele, Nikolko, pojď se na to podívat, no to je paráda, hele, ne. Nikolko, myslíš, že to byl zámek nebo hrad? Hrad. Je to hrad? No, takový zámkohrad. To zase byl velký, no. Ale každopádně... Takovýho malýho jako u nás. Každopádně bylo to zajímavý, opravdu u nás takovýhle zámkohrady podle mě nenajdete. Zámkohrad, podle mě to byl zámkohrad. No a my se jdeme vydat, najít nějaký místo na kempování. Záložní plán je tady to parkoviště u toho hradu, to je totiž označený Park for Night jako místo, kde se dá přespat, přes noc je tady prej klid, ráno jsem najedu akorát lidi na ten zámek, takže to je taková varianta poslední. Tak a Nikolko, když se na to podíváš, tady by to bylo teda hodně strašidelný spaní pod tou věží, a zas nás tady vojáci ochránějí. Vyčuráš se u věžičky, no, vždycky večer. Tak máme nějakých, kolik je, 5 hodin, že se už začíná stmívat. A my teď tady se snažíme najít nějaký parkempování v Polsku. Jo, tohle je to zatáčka hodně krutá. Povedlo se nám najít konečně parádní místo. Přiblížili jsme se trošičku do hor. Jsme už vlastně nedaleko hranic s Českou republikou. Ale jsme tady u vodopádů.
který už slyšíte, ale zatím je nevidíte. My jsme se tam ještě nebyli podívat, ale je to takový parkoviště k vodopádům. A ty vodopády tady mají takovýhle kámen. Vodospad Kvisy. Takže tady je takovýhle parkování. Přijeli jsme sem po takovém skvělém mostě. A dáme si tady teda dnešní wildcamping. Máme tu 25 stupňů. Kempujeme v polské části Krkonoš. A bufík jde, teď mi spálil nohu. Jede na plnou 2kW LF Bros. Nám tady topí už nějakých pár hodin. A venku máme krásně. Venku je zasněžíno. A předpověď teda píše. Předpověď píše, že by mělo napadnout půl metru sněhu. Tak jsme zvědaví, jestli zítra odsaď vůbec vody nem, ale zatím to nevypadá, že by se dělal nějaká zlost. A zatím ani vločka, že jo. Máme tady další ráno. My jsme se probudili na tomhletom krásném místě, kde jsme přenocovali. A přijeli jsme přes takový parádňácký most, takový obloukový most. To kousek od silnice, ale teda není slyšet přes tu vodu. Tak jo, pojďme na vodopády. Vodopád Kvisy. Tudy asi, viď? Ty brďo. Ať tam nesklouznem dolů, to jako, no, klouže jako prase. No, ty vodopády jsou fakt za rohem. To je pěkný. Stoupáme do hor Konoše Polsky a trošku nám tady přibývá sníh. Trošičku se z čistý asfaltky stává taková teda zajímavá záležitost. Ale to za chvíli budeme mít na řetězi pomalu. My tady takhle stojíme jak blázni za Skalskou Porybou, kousek od hraničního přechodu s Českou republikou. A tady je prostě obrovská kolona aut. A je to z jednoduchého důvodu. Tamhle se nachází velký parkoviště, na který se nejde zaparkovat a ty lidi tady prostě stojí a čekají, jak tam zaparkují. Je tady prostě spoustu aut, že tam mají za 500, za 500, kdyby se to mělo jít. Tak já to teď zkusím projet proti směru, takový punk, abych se zkusil dostat za místo, kde už to bude dát v oběd. No, Jdem to koštnout, přátelé. No by to mělo jít teoreticky nekoliko v oběd. Jdem. Jsem tak choval, tady to celý rozpadá, to je situace. To se, nepotřebuješ jít navigaci. No, jsme v prdeli, vole, že? Nejsme, ten tě pustí.